Zdravím lidi, vítejte na kanále, kde se nepřirozeně nasadu a něčím, na čem mi ostatní lidi jenom mávli rukou. Víte, když já jsem byl barchan, tak jsem uměl jednu věc absolutně skvěle. A to líst lidem do prdele. Uměl jsem skvěle líst lidem do prdele, protože jsem prostě věděl, co dospělí lidi chtějí slyšet. a když člověk ví, co dospělí lidi chtějí slyšet, není problém jim to říct, aby vypadal prostě jako nějaký zázrak mladý generace. Jako samozřejmě, abyste rozuměli, já jsem byl furt parchant, jo, měl jsem blbý nápad, byl jsem kreten, neuměl jsem spoustu věcí, bla, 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 bla ale aspoň v nějakých bodech jsem dokázal lidi přesvědčit o tom, že jsem chytřejší než jsem. Ono to samozřejmě nebylo moc těžký, stačí poslouchat, co říkají dospělí, na co si stěžují dospělí, za předpokladu, že se i stěžují na vás nebo na ostatní parchanty a říkat přesně ty samé věci. Třeba jim říkat takové věci jako ta moderní hudba, ta je lepší, šerně kvalitní, to dřív byla mnohem lepší hudba. Když člověk chodí na základku, tak je to samozřejmě ta nejlepší část života. Rodiče na svých děti nejsou nikdy hajzlové, oni to vždycky myslejí dobře a to, co dělají, je proto, aby se děcka měli dobře. OK, to poslední minimálně u mých rodičů je definitivně pravda. Ale pokud já jsem někdy něco takového pronášel, tak jsem to pronášel nenutně, protože jsem si to v tu dobu myslel, já jsem to pronášel čistě z toho důvodu, že jsem věděl, že se to bude líbit dalšímu dospělému. Jednoduše, já jsem lidem lezl tak hluboko do prdele, že jsem občas vylezl pusou. Samozřejmě ta krása byla ta, že i můj brácha tyhle ty věci prokoukl a dělal kurva to samý. Což já jsem mu neustále sabotoval, protože mi bylo jasný, že jenom podvádí systém stejným způsobem, jako jsem ho podváděl já. Hlavně ta jeho skurvená slovka, a ti dospělí, kde si vlastně stěžoval na parchanty a ne na dospělí, mě absolutně srala, protože to byla manipulativní sračka, která akorát lezla do prdele těm porodcům a proto si vyhrál tu skuronou soutěž. Hajzo. No a teď, když já jsem konečně dospělej, tak vidím ty parchanty, který dělají přesně ty samé triky, co jsem dělal já a přesně tímhle tím samým způsobem se snaží manipulovat se mnou. No píči, když vy jste nebyli ani spermie, tak já už jsem to používal Vůbec tohle na mě neskoušejte, já to dokážu prokouknout. Samozřejmě, myslete si to, co si myslíte. Říkejte názory, jaký máte. Není nic špatného na tom držet nějaký skurvený názor, který nedává smysl. Zvlášť, že jste děcka, to je absolutně v pohodě. za předpokladu, že jste pak schopný ten názor změnit. Hej, absolutně v klidu. Ale nesnažte se líst dospělým do prdele, jen proto, abyste vypadali dospělej. Osobně já to fakt neocenuju. OK, tohle bylo asi vlastně tak všechno, co bych tomu chtěl říct. Samozřejmě do komentářů mi můžete dávat naše názory, ty nejkrásnější, nejúžasnější a nejdospělejší budou na konci příštího videa. Zároveň mi můžete sledovat na Instagramu a na Facebooku, tady jsou moje další videa, kudy na vědecký kladivo, zatím se mějte a ciao.